Ocenění Microsoft Awards nám udělalo ohromnou radost. A protože nejlepší radost je ta radost sdílená, rozhodli jsme se navštívit generálního ředitele společnosti Astra Motor, Jana Keprdu. Ano, dále. Ahoj Honzo. Nazdar Karle, co pak tady děláš? My jsme se přišli zeptat, jak se vám v Astra Motor pracuje s digitálním pracovištěm. Pracuje se nám výborně, proč se ptáš? Protože tenhle ten náš společný projekt právě vyhrál Microsoft Awards roku 2020. No tak to je fantastická zpráva, tak to nám gratuluju. Já gratuluju tobě, protože tady Honza Keprda nosil tento nápad v hlavě 15 let, než v rámci Industry Clusteru 4.0 se spojil Astra Motor, Unicorn a aktuální možnosti technologií a cloudu a mohli jsme zrealizovat tenhle ten super projekt. Ano, je to tak. Díky moc za toto ocenění. Víte, ono, když něco nosíte v hlavě 15 let, tak máte velmi konkrétní představu o tom, jak to má fungovat. A všichni se toho báli. A pak přišel Unicorn a řekl, my se toho nebojíme. A společně s platformou Microsoftu jsme vytvořili naprosto úžasné a revoluční řešení a my jsme na něho opravdu velice hrdí. A já bych teď tady na tomto místě rád poděkoval kolegům nejenom z Unicornu, ale i našim pracovníkům z naší firmy, kteří tomu věnovali obrovskou píli a čas. A vzniklo fantastické řešení a jsem opravdu rád, že jsme do toho šli. A já se k poděkování přidávám a díky vám v Microsoftu, že jste si tohohle projektu všimli a oceňujete ho. Jaj, já jsem ještě na něco zapomněl. Honzo a Jardo, díky moc za vaši skvělou práci.